Brenda popohnat ještě? No. A nie jsou zvědaví. Na něj tam jsou zvědaví. Cože? Na něj tam jsou zvědaví. Hele, mám fotit 3 děti, tak dělej. Třeba fakt moji šajtofly a muset jít koupit euro. Teda, znám. Máš? Trošku, pusy. Neházíte si. Jo? Kluk jeden. Já jsem za ní spala. Já to se vyšlo, že jí mám hlavu s sebou, teda s tím pádem. To byla ty poslední bezvůj. Nachrápal. Já mám tak zmačkaný pás. Cože? Jo. Zmačkaný? Já mám novej. Zmačkaný to Kdo ho Když ho to razítkoval tam. Jo, on jo. Dobře, tak já to je špatný, tam dám díru. Zmačkaný, jo. No a tak, jak se podívali. Nebraň, Karla mě říká, že nechá čekat a pak nám tam zmačká. No, nic to není roz. Bože můj, jak se už začala těma hranicema. Takže Erika potom pojede. Brenda bude spát a musí dát taky čas. On pojede to, ne? On to až na dálnici, ne? On musí vědět, že bude chápat teďka to. Co pak já vím? Se chystal spát. No jo, protože tady budeme čekat, že jo? A jak dlouho teda jíždí na skálu? Já nevím, ale jeden tam taky to tam byly šafy pěkný. Tam zrovna tak se taky budovalo a to byly šafy jako bázen. Když se na to vzpomenu. Proč? Že to bylo tahle, že už jsme tam měli v noci, tak já nevím, co to je na to. Žádný zázrak mezi námi. A to už je za 2 roky jinak. No, jako jinak to bude určitě. Že tam budovali silnici nějakou. Jo. Jo, ale ty to se na to díval na to. Že tam je novej ten udělaný. Neprovokovat je tady venku. Co? Už tady běhla, no. Nejvíc najíždí do té druhé nebo třetí fronty, my jsme až v té čtvrtý. No a co? Že tam bychom mohli najet třeba do té druhé nebo třetí, ale jestli to nebude teď zase už zaplněný. Když tam nikdo nepustí. Tam je na to místo, my to třeba mít nebudeme. No ale tak jako, nás tady někdo musí odbavit. Nás tady někdo musí odbavit, ne, v tomhle. No, až nás pustí tady, tak si pak přijde, my na vás počkáme a nějak to vymyslíme, no. No, my menší kávově se zase budeme to, kdyby normálně vyjel, dáme to někde, zařadil se a bylo to. Nikdo ho nepustí tady už. Já nevím, co předvádí zde. A já jsem myslela, a tady to nikdo nekontroluje. Kontroluje, tam. Kontroluje to takhle koukaní na té straně. Tady u mě, jo. Jo.
A on si jako na bulharský tedy jako no, najet, to je jedno, že nikdo nepustí, on si ho představuje volá sválku, tady tě nikdo nepustí už. Tak tam les. Sami si do pílku. Jo, zase. Je auto. Já si myslím, že ty kuličky jsou ještě i tady. Běda. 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 Tak kde se říkáme? Ježiši. Možná To ani neříkej, protože nezervozí, tačku. Musím vybrat, by to tam nevidělo 3 týdny. Ježiš, to je žabel, veď. Tam skýval, no vlastně. Ale no. Jo, to ti došlo teď, jo. No to mluví, ani něco nevím, tam nějaký. Jo, já o nich vím, trošku, já o nich vím. Já to na ně myslím. Jdu si podívat. A vytahat to. To jsem myslela, že mě šiběne jak na schvál. Dám to. Těším se první den. Praštím sebou. Písek, do písku. Moment. Já nemůžu odpovědět. Že nemůžeš odpovědět. No, já bych něco uvěděl, kde je tam, kde jsem šel. Já se na to už neslyšel. Ne, na ten tady. To není možný. Najde tamhle, no, hurá, on jsi slyšel. se už přestane hejbat. To je 1,5 takhle? Já nevím. Tak se zde na to podívat, co tady je. Myslím, je tady, do tohohle. Blbě asi. Tak je před náma poslední hrůzný kilometr asi. No. Ještě si trošku napít.
Ne, to nevím. Jenom se vyčištit. To sundaj, víš, jak musí být spocený ty palice. To jo. Chceš něco aspoň kousnout? Malinko, měl jsi ty prášky, nezapil se, nezapil. Nechci nic. Není čas koukat médium. Co není čas koukat, dej takhle vrazím do pusy, kousneš a... Nechci, nemám hlad. Já jsem perník. No, to z toho měl. Je. No jej vrazil do Sandy. No prosím tě. Jo, má tam závěs? Nepřivolávej, nevím, asi to 100% přezelen. Co? Ne? Nej, to máš. Co ještě? Hele! Nendo, nesmí mi zapomenout na známky ještě pak koupit. To nezapomenem. Dobrý. Vypusnu. Jeden! Ještě nevystupuj. Ten do popojíždíme. Ať se na to někdo nenapíše. Rychle zapomeneš. Ale já jako ne, že mi neberou záda, tohle to musím říkat nějaké zád, co říkám. Ale to je hele, jo. Ale jako je dobrý, že jsem si tím letím podložila čučitu beder. Já úplně trpím vždycky v tom srdce. V bederce. Mazejky, minulé. Někdo mu tam jede a bude se štvát takhle. Jako předtím 3 auta tam taky naprali. Já než tam dorazím, tak tu kabelku můžu úplně rozpáranou, jak tam furt něco vrážím. To je ta počítka světra a to přišlo k smíchu, jo. Hej, v autě jde vedle mě. Co se děje? No, ten couvá.
úplně plavný žaludek celý. Ty jsi spásná, krásně. A ty ještě máš vodu? Jo. No? Tak ale čeče, tahle voda není, pak v tašce máš taky magnésku. Jo. Když bude nejhůř. Mě poznajte magnés. Táhnu tam na mě. Kudlu, člověče, maskáčovou. Takhle dělejte. To bude zle. Světě má problém s obrouskama a já mám celou roli tohoč. Hej, dobře. Já se nebudu rozčilovat. Ne, on kouká. Ne, ten vylezl, hodil hlavu do toho, do nebe, udělal otočku a všechno to už popojelo. No. Dokáže se tě začekat. Ne. On to vždycky popostrčí si asi myslel. Kolonu. Ach jo, děti moje, už se blížíme. Kolik to je? 100 kilometrů? Až to překročíme, tak hurá. Nespím, ale je to příjemný. Je to příjemný, to tě. Promačkám tě. No, tam mě to bolí od noci. Jo. A bolí to bude asi ještě víc teď. A nebude ti to povolovat? Jo. Ale on má pravou stranu. Co to? Takže jsem se to povolen, ale on má pravou. Já nevím, kam se ti to povolí. Já nevím. To je právě to, co bych chtěla. Když mě uděláš, tak já do něj narazím. To běžej, nepopojíždíme. Víš co? Ale to je právě to, co potřebuješ mě udělat ty. Já ti to dělám. No, doufám, že si ti to nesmazalo, že tam máš aspoň 64 gigovou kartu, vole. Kde? Ty kameře. Já nevím, co tam je. Co? Já nevím, co tam je. Protože to by bylo YouTube jako prase tohle, vole. No tak... Načurání. Nemám fakt? Ne, no, to tam je všechno slyšet. Já to vím. Ale tohle... já to až celé přes to bolí hrozně. Až celé přes tak to vypnu. A pak bez toho, aby tam bylo aspoň tohle, kdyby náhodou. No, hele. No. Ty tam mi zastavil napsání. Tak tam nemůžu. Já vím, to nevadí, to jim to nevadí. Ale o MVčce. Já jsem viděl, že tam je, že jo? Ale viděl jsem tak, jak to tady bude vypadat. Tak, no. Že to projedeme jako rychle. No. My bychom tam nechrápali 1,5 hodiny, tak už to za hranicema. Jo. Bez komentáře radši. Stejně to bylo. Jo, akorát pokřivení těla a duše, viď? To je lepší. Už to Záďou víc koukali, než spát. Ale no, tlen se tam, co jsem tě ať nasedneš. Co? Budu to dávat na to, na YouTube. Co? No ale poslouchej něco, říkám. Až přijedem, tak mě připomeň, abych to vytáhl. Ano. Jinak jako si až to přijedem, tak to vytáhl. Jo. Říkáš ti pravý, prosím tě. Tak já to budu hlídat. Teď jsme toho vyprávěli do toho už i předtím. Jo, čo dělám přijemný. Tak. To je jedno, že on říká, že jde, to je jedno, jaká pustí, no. To mi tam všechno bolí. Tak. Nebolí. Bolí. To se ti musela povolit. Tak já malinko, jo. To je jedno.
se už tady je tam. Já nevím, co asi obou vás už koukti na světej čura držujka. No, čo? Vedle nás se popojící a nic, a my nic. Ježiště. Už zavřeli závoru, pozor. Asi, nevím, jestli tu naši. Jedeme. Tak tam ta jednička jde lehko, ne? No, nevím. Možná by, ale já jsem se na kásek šlápnout spojit. Tak je, tyjo. Zase není možné. Fanoušky budou ty Eolci. Láska bez věkových hranic.
teda tádi. Já jen tak, víš. Ježkovi zraky. Hele, tak to klidně vylezu v plavkách. Aha. Co? Aha. Já ani nevím, kdo to je, člověče. Jezde na pláži. Nějaká herečka to je. Nějaká herečka. Skvělo sen. Teda to byl zážitek, to jsou teda časárky. Počet. To bylo počtejčko. Jo. Pojď tam. Hledám tady, jak to tady nemačkám. Tak co, už se blížíme k cíli. Ty chceš něco zakousnout? Nechci. Fakt? Ne? Tak ne. Zbrá. Ale okno, věď. Věď, ať leží, vůbec nevidíš. Ne. Tak to. Ježkoj, tak já to teda si porovnám. No, takto. Sbírat ty hrozné. Ten dal se nám prdel, že popojede, zavrzí a popojede. 2 razy mám mi povolené najednou, jsem pamatoval. A začíná zabavování dětí. No jo, musím to ještě pár metrů vydržet, vážení Američané. Teď si vem, že tady jsou 4 řady aut a že většina z nich si musí koupit dálniční známku k jednomu jedinému stánku nebo na jednu jedinou benzínku, která tam je. Když si bude otevřený stánek tady hned zatím. A pak je tam jediná silnice, po který je dvousměnný provoz, a má jako když je na Kladno, na Holetín. A potom pojedou tyhle všichni autoho a je pro vás už 60 asi. A to jsme jeli přes celý svět. Zase se potěšil. Já nevím, jestli mám hlad nebo nemám hlad, nebo jestli mám hlad nebo nemám hlad. Ani šery rajčátko. Jo. Jo? A ti nechci žádnou zeleninu? A ty už jsou celníci. Co?
tamhle ta brána, to tam nevidím. Ty závody jsou tady na začátku. Tady ty závody jsou a pak až teprve. Jo. Já tak si neumím vyndat bocha, jako podívat. Taky patličky. No jo. Nějaké vitamínky, víš? Nějaké vitamínky. Ale já nechci. Já jsem stala. Nechci. Jedno, hodně jsme na parálku. Zahejte, to pak šery. Co mě dej? To jsou trouby. No jo. Asi jede slabá. Už na to někdo nevydržel, jo. Zavřou ale nedají nám pohubit sem. Jo. Joži, jak jsme za branou, jak jsme za branou. Proč to dělají? Někdo má góři, už to nikdo nevydržel. A už jsem bránu neotevřel, kvůli vám. Půjde. Až se šli začat. Aha, my jsme nedají. Ale to zvedají všechno jenom u nás, ne? Jak je toho? Nebo se si záhod, ale pustí, jo. Co si řešil? Něco no, dole do toho věc. Ouklet. Ouklet. Děkuji. Jsme vyspali určitě. Já jsme to nás koukali vitaminy. Tady by byl dobrý snížkovič se ten řízek, jo? Já už tam nemám lahev. Ať. Protože řekli popojíždáme, ne? Jsme netroupili, prosím vás, pak přisláme. No je to možný. Ale chudák přesně zdraví, nikdo mu... Nikdo ho nepozdraví. Ale není nějak... Ale on je daleko, ne? Nemá si najet blíž, aby se to otevřelo. Ne, to otvírají oni. Otvírají oni. Jo. Počkej, co tam je napsaný? Tam jsou česky napsaný. Automaty. To víš, že ne, to je automaty, oni to tam nemají ani česky, jo. Automatic drop bar. No strach, jestli dostatečně, ale tamhle to nenaje, to je nevím, no asi jak to tamhle odjede. Kde se to otvírá? Ale v tom prvním vám to ubejvají, tady neubejvají. Ty, ale to je, podívej. Když nám ubejvají, tady se tam nehejbou. To mají plný tadyhle klucáč. No, co jsem říkala? Tam je čidlo a...
druhé straně to neudělá. Schovaný za davem. No tyhle dva, a my ne, my víme. Já vím. Jenom ukazuje, že tahle se otvírá, jenom by ne. Jo. To se děje. Neuvěřitelný. Tam jedno auto najede a jede další. To tam taky ubejvá. Ale to neubejvá. Tam šrocujou do nějakého jednoho toho, nebo co? A to je chápu. Oni jsou čidla asi téhle ty, víš, mezi tím a tím. A ta je kamera, až odjede to auto, tak to zase pustí, no. Jak mezi tím stojí auto, tak... No. Já se dám asi dobře. Nebo tam zůstane více. No. Tak je to. A co to zase? Dali jsme hodinu. Přes hodinu. Na to, že jsme už teďka měli mít vybalíno. Co? No hlavně, aby ten... Domácí neřekl, oni nepřijeli, tak to pustím někomu jinému. Co? No tak už tak určitě horší už teď nevyvolal, ne? Tak tam je určitý čas, přiježdě? Nevím, tak jsem to neovlivníš. No neovlivníš, ale... Myslím on, aby čekal. Vy jste tam pokaždé byli v 6 ráno. Nebo díl tak? Tak 8 nebo 10, já nevím. 8, 10?
8 nebo v 10. No, to je Jo, říkala jsi 80. Ne. Říkala jsi 80. Já tě... Ne, nebo tam nebylo. To mě jasný, že ne, že mě neříkáš po 8 nebo po 8, 10, jako Flašku. Jsem si říkal 10 minut. Co na 2 hodiny. Já jsem to nebo spolka, víš? To byla holka. Já jsem se zapěvala. A jak majinko. A ty máš už úplně krvavý očička, jo? No začněte troubit teď, jo. A strašná, to vůbec. Ale ty tak pomůžou, no. Jo, akorát nechají každý ho prohrabat věci. No to je vidět, že jste ještě nebyli na tam těch hranicích, to byste se posrali úplně. Tam čekat 5 hodin. Nemám tam flašku. Ale jejich rádio. Já to nevolají, víš? No ne, jako tam, jim to budu samo nenat. Ne, jim to budu lovit a tady to zase nemají. Máme to od jejich začala. Jo, jako v Chorvatsku se dá osvítit ten, veď. Ježišmarja. No kde byl český rádio, že? Tam tenkrát nechali zahrát k narozeninám. Jo, nechali tě. No. Jsem slabý hodná teda. Jsem slabý hodná, veď. Já jsem vás hodná. A tak mě říkali, já jsem to tam chytala hoře všem, veď. No. Oj, pojď sem dolů, já říkám, no nepojdu, já to ještě nemám to, ne, pojď sem, hej. No, veď. A hlavně vnuk Matýsek a přátelé, veď, a tohle. Nechávají zahrát. A ty se neprdli tamhle, ne? Dva. Že? Ty tam neslyšela s námi? No slyšela. Já bych řekl, že tamhle v první řadě se nečukli. To je jeden co, ale lezou do aut? Ale ne, ty ťukané časy. Jo. To nevojí, ne. Tam jak je ten chlapek za ním ještě. Tam jak chlap přijde do auta, tak ještě za ním je to auto černý s takovým vysokým. A tam asi ten se neplácí. Jo, no tak to byly třeba nárazník. Ono to tolikrát vypadá, víš, rána to je, ale ani. No, ale bude paskej nárazník, aby to hlasí. No tak to jo, no. Když bude udřený, tak to máš 3 a 2,5 že se nastřikáš. Když jste netrobili tam, prosím vás. Čekali 5 hodin. A to zatrobí u toho. A ten je takhle, až se schová. A tím zatrobí, až jim dá pasy. No, to se dělá hlavně, ne, někdo před náma, jo.
Počkej, stůj. Co? Nehejbe se. Nehejbat. Hejbu. Protože měl chučím sejš. Děkuji. Si prout zaplete, jsem spíš nemyslí. Já už tady bude ještě nějaký dobrý foto. Co by se činilo, kdyby teďka to neprohlíželi, jak bychom to pustili teda projet? Co by se činilo, tak se jestli? A co mě řekni, že jinde normálně projedeš a tady dělají takovýhle ty... Lidé, uprchlíků. A je to přikázané Já víš, že než jsem do Chorvatska šel, to z toho vyším takhle. Takže normálně proudí už máme. V Chorvatsku to taky není jednoduché. Že? A to stojí taky za prd. No a to ježišmarja, to můžeme bez, No, a jeli jsme. No to jo, ale ne teď. Ne teď? No už je, to tam stojí za prd. Aha. Ve Vídni to je v hajzlu a v Chorvatsku taky. Chorvati kvůli utečencům a ve Vídni tam to předělává nějaký most, který se jezdí v Chorvatsku. Jde v hajzlu, je tam... 6 roka. V Chorvatsku to je takovýhle zrovna nemlíz. Ještě žil můj tačka vaše, když jsem tam měl. Srdce do jednoho, nebo jsou vedle své půl. Našel. Když někam takhle jedeš, tak si můžeš všechny ty dálniční ty zaplatit a můžeš trčet. To jde dělat. Jak přes internet to zaplatíš a jedeš.
neviděl. Se ukecanej, ty. Já jsem tak zrovna a mohu úplně cítit tu úlevu do noha všude. Taky jo, ale takže to je, člověk je tady skroucený, to máš, to je, ale furt to jde, já jsem měla strach, když jak mě chytají záda. Od kolika jsme tady vlastně hodin? Od 7? No to víš, že ne. Od půl 7? Tak 2 hodiny pomalu. To máš 9 hodin jen na přechode. Když poslala jsem trup, já beju, pak. Já tě v tom poslední jsou třeba by nás bolela hlava, vy. Gumíci. Tu napadne jednoho trutla a začnou to dělat všichni. No. Komina. Tady to mají nařízeně, jak on přijal. Dělat to tak budou, kdyby dělali to zastavili na uši. No. Ježišmá, to se mi líto. Smrát nějaký. Popojíždíme ještě. Tak příško. Nedodělaj. No, jo, no, tak dobrý, tak. Takže jsme na slunci teď. Jsme chvíli. To je to rouvíčko teda. Cože? Jak už Kati hada. Jde koho? Já to rouvíčko. To tak koukám kde co. Proč? Koho třeba? A tam já vypojí fanfáry a ať tady auto popraskaj se dva. No na palice. Holka je spálená. Jo, to je spálený. To nenapadlo. Ale oni to jak voříšky. Voříšky, jo. Jedeme. Nebo kupujíš. No takhle. No tohle ne to. Tohle je teda hrozný. Fuj. To je všeho. Dendo, to je my? Ale vola neplá. Pomalu to otvírej. Ne? Běžte do auta. To chcípat. Musíš to chcípat. Jo. Pojďte tady, nikam nechoďte. Ne.
se ještě spálí. A z toho poseru pár metrů. Pár metrů. Bylo to furt něco. Vrtule se asi zasekla, nebo co? Na chlazeně, ale to je teda v prdeli. Ne, vodu! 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 Co potřebuješ? Vodu! Čistou, ne? Už je to. Teď tam je kanistr s vodou a hnedka na začátku. Mám ho vyndat? Mám ho rozjíždět? Ne, počkej, ne. Ještě do prdele. Plav, no. To je taková vrtule. Jo, a těda. Ještě čelí držky do prdele. Ty se rozhejbal? Tam to jsem přesně hujil, no, ale nevím, jestli to bylo něco platný. Jsem vypěl ty klíče. Prdele. To bylo to smrdila minule na přechodu. Minule, jak to tam vlítlo, to snad to bylo taky ono. Stojíme, nechladí chladič pořádně. Ale to je hajzl. Jsem si myslela, že to je jako něčí vejfot před náma, a ne? No to ne, no tak to by byl z Dandy, právě jsem se podívala a už jsem to uviděla, že to je z kapoty. No nic, klid, prosím vás, klid. Je zblázně fakt. Baterku nebo starter za to chvíli, než jdem nazad. Se z toho ještě? Ne, já jsem vyběh podívat, ale on tady... Nehulí, to bys viděla. A nesmrdí to už hlavně. Jo.
Nedojedeš. No, víš, proč nejede? Co to vyprávět? Že vůbec nemají dát auta. Pojď. Hlavně je pro Boha. Já jsem to cítil, ale asi to nejde od tebe. Je to ode mě, co bylo z toho, jo? Joj, to... Hlavně už vypadne. Proto tady to jde rychlejc, protože oni tady rozvětvujou. Jo. Vidíš? No. No, oni tam nechali nasazení dost, jo? A my tu vodu máme zarovnanou někde, takže... Nemáme hned na kraji. Jo, tak je to dobrý. Říkám ti celý, proto ti to říkám. Jenom do kabinka. Že okamžitě je tady na kraji, proto jsem ji nechala na kraji. Když vlastně pojedem, tak on se to bude chladit tak nějak, ale za vrtulem mi dáš to, já bych je další odpojil, ale kdy teď budu odpojovat. Vrtuli nacházení můžeš odpojit. Zemde už, co? Vrtuli nacházení můžeš odpojit. No, to je ta druhá, že tam jsou dvě. No to je jedna klíma. To je tím klimasem. Musíme se hodit vypnout. To je z toho hicu, ale stejně to je chyba. To jsou po pojíždění. A měl by... Myslím si, že ty lidi tlačili ty auta radši. A jestli se nepojí, tak tě tam dostane ruce, já budu jak prase, to je jedno. Já mám ty ubroučky. Hlavně se mi to podaří, ale někde zemde zastaví. A třeba se už nejde, ne? Pochybuji. Tam je v hajzlu asi motor a... To je. Ježišmarja, co dělá? Co dělá? On na mě promluvila, jsem to hrozně moc lekla. Ježiš, já jsem myslela, že po tebe hodil flašku. Baba. Infarkt normálně. A co na tebe promluvil? Já nevím. Ne, on mluvil asi tamhle do toho auta. Já myslím, že po tobě hodil flašku. Já jsem chtěla vyběhovat můj dělo normálně. Řeknu, ale... Už jsme tady osačili. Kurva, že jsem ten trup. Věděl, že tam jsou, že to nepojede. A co chceš? Ale přesno. Když to máš nastartovaný, tak neuvidíš, že se vrtule točí. Nebo ti ještě někdo urve dveře. Bože.
Nech ho tady. Jo, tak. Nedávej ho tady, měla to nechat urodit si pátky. No, já po něm hrábnu, víš? No dobrý. Tady ho spotím před. Víš? Jo, dobře. To nestih. Jo, dobrý, jo. Stejně tam budu se koukat. Oni jsou tady, aha, tak budu muset dát. No, já to byl sám. Co, máš už mokrý? No, co? Fajn. Nebudeme se koupit známky, já se na to zatím podívám. Jo. Potřebuje k tomu mobil? Jo, ne. Dobrý den. Dobrý. Máme na to, že pracuje bez odstřičky. Děkujem. Jasně. Pozor, tady je ten kanál, no? Tak tam najít za ním. Najít za ním, najít tam, kurýčopa. Jendo. Kurňa, jeď. Ne za autobus, za osobáky. Co tady ještě je? Ne, tady jedou taky osoby, Tak tady jeli taky auta. No, že tady budeme čekat, že jo, než jsme za autobus. Ne. Ježina, jeden. Jeď. Jeď, dobrý, jeď, dobrá. Uhni ty, kumo. Ty vole. Poskovaná. Je vůl. Prdele. No, tak. Tak co mu mám dát? Musíš si mít jednu poznámku koupit. No, tak půjdu, no. Hele, zavři. Nejsou tam někde záchody, že by šla rovno. Tak se běžte podívat. Počkej, já si vemu drobný. Já to jdu koupit. Já jdu s tebou. No, já ti jdu 20 eur. Já ho zkusím odpojit tady. Na té vole spojka, jestli to nejsme nikam, to začalo teď, ale to bylo, že to bylo